Původně jsem chtěl v dnešním díle ušetřit nějaký prachy a splatit se největší část svýho dluhu, ale tak trošku se mi to nepovedlo a vypklo se mi to z ruky a utratil jsem skoro 300 000 euro. Tak kolikže tady máme tý siláže? Já se chci podívat, OK, 165 000 litrů. Já si myslím, že je to dobrá doba to ještě prodat, protože ta siláž tady stojí ještě 184 euro za 1000 litrů, tuším, že takhle se to počítá. A to si myslím, že je ještě docela dobrá cena, takže ještě, než se vrhneme do dalšího dne lidi, tak to musíme naskládat siláž. A mimochodem, mega jsem se těšil na natáčení, protože ty kráso, já jsem měl teďkon 10 dní antibiotika, fakt mi nebylo dobře teďkon 2 týdny. A jsem rád, že konečně můžu natáčet a hlavně, že konečně můžu natáčet farming, na který jsem se těšil a doufám, že vy taky. A pokud jo, tak určitě dejte nějaký lajky, případně nějaký odběr, budu za to extrémně moc rád, ale každopádně. My teď jdeme prodat siláž, pak se musíme podívat na to, jak to bude vypadat s tím medem. No a samozřejmě tady máme taky nálož vlny, takže tohle všechno musíme udělat. Zcela správně jste mi v minulém díle taky psali v tom hodinovém speciále, mimochodem děkuju taky za ohlasy, že nemůžu nakopovat vodu, když nemám prachy, že jo, nebo když jsem v mínusu, takže jasně, na to si budu dát pozor a budu si to pamatovat. Let's do it. Druhá vlečka plná, tak můžeme jet. Musím teda říct, že ten traktor s tím má co dělat, upřímně. Tady to je podle mě takový jako strop, co on dokáže uvést a trošku se bojím toho, že mu to úplně nedělá dobře, ale to neznamená, že budeme kupovat nový traktor, lidi, jakože nemáme prachy a já vím, že už o tom mluvím několik dílů, ale já bych opravdu chtěl už někdy v dohledné době, bych chtěl už splatit ten dluh, mě to prostě vadí, jak tam máme ten dluh. Já vím, že asi se s tím teďkom budeme potýkat ještě dlouho, protože nejenom, že musíte splatit ten dluh, ale taky potřebujete nějaký prachy na to, abyste mohli fungovat. Což znamená, když já bych tady teďkom našel ve slevě něco, co by se mi líbilo, tak prostě na to potřebujete mít taky prachy, že jo? Potřebujete mít prachy na to koupit další pozemky a podobně, koupit nový biznis, takže jo, ty prachy se musí do určitý míry točit, ale prostě bez toho dluhu by to šlo všechno hezčí a trošku líp. No, ale já si myslím, že my teďko můžeme ještě tady všechny splatit, raz, dva, tři, čtyři, dalších 20 000 vrátit a dluh máme už jenom 240 000, tyjo, to je fakt málo. Nádhera, předposlední vlečka plná, myslím si, že se nám tam vejde ještě stěží tak polovina tý jedný, protože co se tak pamatuju, jak jsme měli nějakých 170 000 litrů. Krásná práce, dalších 8,5 tisíce doma. OK, máme totálně vyprázdněný tady naše fermentační silo, tady ještě udělám rovnou jednu věc, proto jsem si nehal takhle. Protože jak vidím, tak nemáme úplně pohonné hmoty v našem traktoru, takže to půjdeme doplnit. A taky ho dost pravděpodobně možná opravíme, ale ne, jenom natankujeme, opravíme si ho pěkně doma. Dobrý den. Tak pojď, to je drahý. Tak, to by mohlo stačit. Ještě tady vrátíme do banky. 10 tisíc, 4,5 tisíce si necháme, což znamená, že jsme dneska vrátili docela dost peněz. Podívám se tady, jak to vypadá s našima produktama, které potřebujeme prodat. Med pořád roste a vlna podle mě taky roste, co jsem se díval naposledy. Takže ještě pořád máme čas. Oh, nice, konečně přestalo sněžit. To je nádhera. Mimochodem za chvilku máme nový den, tak jsem zvědavý, jestli nám přibydou nebo uvidou peníze. A moc nám toho teda nepřibylo, upřímně. Každopádně met ještě pořád roste a vlna ještě pořád taky roste, takže to je dobrý. Taky koukám na to, že máme úplně narváno v našem ovčíně, ty krása, což není úplně OK. To bychom měli jako taky pořešit. Ono je to samozřejmě super, protože nám teď budou produkovat brutálně ty vlny. Ale na druhou stranu zase prostě máme plnou tu farmu a nemůžou i plodit další, takže já tady aspoň takhle, já prodám všech těch 15 tady těch, anebo jenom 5. Prodám jich takhle 10, to bude ideální, tak OK. Chci se ještě podívat tady, jak tady na tom jsou. Jasně puberta a tady reprodukce. OK, dobře, tak jo. A pozor, med nám začal klesat na ceně, což znamená jednu jedinou důležitou věc, potřebujeme ten mod prodat. Tak dobrý den, paní vlečko. Mám pro vás nějakou prácičku tady, jdeme nakládat med, jdeme na to. Mám takový divný tušení lidi, že toho medu nebude úplně moc, nevím, prostě to je takový podle mě jako sranda business, který vám rozhodně nevydělá nějaký rakety. Jo, hele, to je všechno, jo? Víc není, jo? Dobře, OK, tak to asi nebude úplně jako business, který by nás poslal někam úplně jinam. To prodáme podle mě za 1000 euro a budeme rádi. Je 907. Tak jo, tohle asi úplně není. O, pozor, tam je další, ale. Tak třeba se to nějak baglo, třeba jak tady je naskládaný víc. Kolik máme teď? 400, ještě něco tam jako bude. O, hele, další. Moment, tak oni tady byli možná nějaký ještě nasáčkovaný. Tak pojď. Ještě něco. Tak abych jim nekřivdil včelám, ty jo, hele.
Jo, další. Hej, co je? Tak pojď pro další tady. Tak počkej, já tady s vámi chvilku, hele, teď tam přibyla další. Já tady chvilku počkám, jestli mi tam naskládají nějaký med, tohle vypadá jako dobře. Což znamená, že to máme 900, 900, 900, takže máme 2700 další. Kámo! Co je jako, dobrý, dobrý, OK, počkáme. Ale podle mě přibyla další. To máme jeden, dva, další. Hej, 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 takže to jsou jako plný bedny, že to není jako, že... Jo, jsou to plný bedny. Ty brďo, už máme 3600 litrů. Tohle nevypadá vůbec zle. A další. Hej, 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 hej. Jako tohle to už mi přijde regulérně divný, jo, protože tam pořád každou chvilku skočí prostě další krabice plná medu. Já si jako až říkám, jestli to není bug nějaký. Že přece tak dlouho ty včely jako nemáme, anebo je tam toho tolik nasáčkovaný, jo. To mi jakože zase, kámo, 7200 už litrů. Jakože tolik medu, to není možný. To je nějaký bug, jako jsem za něj rád, jo, OK, pojďme vydělat cash, ale... Jako je to možný tohle? A, pozor, teď už mi přibyla nějaká poloprázdná bedna, která nebyla úplně plná, což znamená, teď už jsem vzal bednu, kterou jsem brát úplně možná neměl a která nebude úplně narvaná, tady to je vidět ta paleta, jasně. Což znamená, teď jsme to vyčerpali úplně do plnejch, budeme k tomu připočítat těch 900 euro, který jsem prodal předtím, ale hej, tohle nevypadá jako špatně upřímně, jako mám chuť přidat ještě, počkej, mám chuť přidat ještě... Nějaký včelky jako k nám do farmy, 9900, OK, přes 10 000 euro jsme vydělali včelama a není s nima jeden jediný problém a jedna jediná starost. To se mi docela líbí, jakože, dobrý den včely, dobrý den celý den, ještě tady přidáme jeden, takhle, učíme si tady ještě 5000. Musíme tady trošku upravit, bude nás to stát nějaký peníze, ale to snad nevadí, tak jen by to mělo být v pohodě, yes. Bum, máme tady další úl. Nice. Trošku divně umístěný. Tady koukám, že se mu zvedá ten kraj. Ale to mi upřímně nevadí. Máme tady další včely, což znamená další brutální produkce tady bude. A to je super. Tady teď koukám na to, jak se hezky v březnu zvedla ta produkce toho solárního panelu. Teď on vydělal 4100 euro. A ještě není konec dne. Já si myslím, že ještě něco málo jako vydělá. Což není vůbec špatný upřímně. A přemýšlím nad tím, že rozjedu takový mírný solární biznis a zkusíme prostě to trošku, hele, vlna pořád roste, a zkusíme to trošku prostě pohrotit, protože mi to přijde docela jako dobrý. 4129 prostě a myslím si, že duben teď přijou jako hustý, hustý měsíce, kdy ten solár vydělá jako strašnou raketu. Já si fakt říkám, jestli jakoby nestálo za to si ho jako, nebo půjčit si ještě nějaký peníze a koupit třeba ještě jeden nebo dva ty soláry, kámo, aby jsme měli totální raketu ten příjem a ono se nám to prostě splatí. Necháme je tam bejt a prostě to bude pohodička, že jo. Krásně se nám rozednívá, jdu se podívat, vlna pořád roste, což je jako hodně hustý a dámy a pánové, já jsem se asi rozhodnul, že solární biznis ještě rozšíříme minimálně ještě o dva, nebo o jeden. Jakože, když půjčím tolik, ty krása, a koupím ještě dva ty soláry, bude to jako hustý, podle mě bude to strašně hustý. Hele, jeden koupíme určitě ještě. A nebo můžeme koupit tady větrnou turbínu, jo. Ale já bych koupil ten solár a dal bych ho ještě tady k tomu druhému tady. Takhle tady naše solární elektrárna. Hele, tohle nemůže být chyba, to nám prostě bude vydělávat strašný peníze. Oh, nice. Dáme tady ještě jeden. Rozhodnul jsem se, dáme tam ještě jeden, utratíme 200 tisíc dneska, kámo. Trošku mi je z toho horko teďkon, upřímně, ale myslím si, že to je dobrý krok, že to prostě, že se nám to prostě vyplatí. A lidi, teď přijdou hustý měsíce, teď vám říkám, že 10 tisíc euro měsíčně budeme vydělávat jak nic, možná 20, tady díky tady těm třem solárům, takže já si myslím, že jeden z těch solárů se nám v tomhle roce nové zaplatí, jsem na to fakt zvědavej. Ale trošku jsem z toho taky nervózní, protože jsem teď utratil brutální prachy. Každopádně já trošku zrychlím čas, podívám se, jak je na tom ta vlna. Ta vlna podle mě pořád roste, takže já bych to viděl tak, dámy a páni, že si dáme klasiku. Dáme si timelapse, posekám tady nějakou trávu a pak zrychlíme čas, doufejme, že na konci dne nebo někdy prodáme tu vlnu za nějaký pěkný peníze a že vyděláme nějaký prachy, aby se nám zaplatili tady naše brutální investice, ale teď si pojďte užít timelapse a jdeme sekat trávu.
výdouky, já bych to dneska s tou trávou úplně nepřeháněl, což znamená, že tohle je poslední řada, kterou jsem posekal. Ještě teda tady přijdu sklidit tu zbylou trávu, kterou tady jsem nechal potom mým sekání, tamhle ty dva pruhy. A já to když tak tady dosklízím za kamerou, protože já už bych chtěl prodat tu vlnu a potřebuju trošku zrychlit čas a chci vidět taky, co udělají ty moje solární panely, který jsem nakoupil. Zrychlujeme čas, aspoň takhle na 120, kámo. 120, hoši! Podívám se tady, tady už se nám bude dělat siláž, máme tady nějaký zásobičky, což je docela dobrý. Já mezi tím, co se bude zrychlovat čas, tak budu průběžně kontrolovat nejenom slevy, nějaký traktor tady, kultivaci nepotřebuju. Tak a pak se podívám ještě tady na ceny. A vlna pořád roste, je duben. A ona ještě v květnu poroste, OK? Ještě není čas vlny, ty kráso, ještě máme jeden celý den, tak uvidíme, kolik nám vydělají soláry mezi tím. Tohle to každopádně rozklízím teďkon. Už se nám tam sypou prachy, už nám přibývají 18,5 tisíce. A další, kámo, 19 700. Já vám říkám, že dneska to bude normálně 20 tisíc, že to dneska jako... Prostě do konce roku máme jeden, možná dva ty soláry jako zaplacený. Tomu věřím, tomu fakt věřím. Další prachy. Wow, tak teď to jede brutálně. No tak ono, tak já mám zrychlený čas, no dobře, ale stejně je to hustý. Tady ještě doplníme ovečkám trošku něco. Kažkolik. Dobrý, pohoda. A vlna se zastavila, takže já si myslím, že je na čase jí prodat. A chci se ještě podívat na jednu věc. Už dneska jsme vydělali 11 000 euro, kámo. 11 000 euro, wow. OK, dobře, tak jo. Tohle prozatím nechám tady, ať proto nemusím nikam daleko jezdit. Tak, jdeme si pro naší vlečku. No a jdeme naložit vlnu a odvíz vlnu a vydělat nějaký další prachy, protože upřímně, tak jak jsem říkal, to je prostě vtipný. Já na začátku dílu říkám, jak bych chtěl vrátit dluh a pak utratím prostě 10 tisíc, no ale to jsem celé já. No, prostě nedá se nic dělat, no tak jsme utratili nejvíc peněz, no místo toho, aby jsme co nejvíc peněz ušetřili. Ale tak hej, vydělá nám to hrozný peníze, takže jako, podle mě pohoda. Tohle to nemůžeš vzít, jo, tam jsem daleko, to OK. Tady to nabereš, doufám. Ne? Tak pojď tatínkovi vlničko. Pojď taťuldovi. Kámo, máme skoro totálně narvanou tady naší vlečku. A vzhledem tomu, že tam máme 15 000 litrů a dostaneme, tuším, nějakých 1200, tak bychom měli vydělat, no, ke 20 000 euro bychom měli možná vydělat z té vlny. Což si myslím, že není vůbec špatný. Nice. 18 tisíc. OK. Trošku jsem doufal, že to bude víc. Špatně jsem počítal, ale i to je dobrý. 18 tisíc euro mi přijde jako fakt dustý. Na to, že tam sypeme jenom trávu, tak mi to přijde fakt pěkný. Ještě uděláme poslední věc v dnešním let's play. A to je, že tady odložím tu vlečku. Naplním tady naší cisternu na vodu. Teďkon by to mělo jít, protože nejsme v mínusu. A půjdeme tak trošku doplnit skleníky, jo. A tím mám trošku už jako vyřešený. A nemusím se o ně strachovat. Bude to teda chviličku trvat tady. Jak jsme vlastně na tom s těma skleníkama? Počkej. Tady máme vlastní moje farma, voda 9000. Voda 15, ona tam ještě voda je. Jo, ona tam voda jako je. Není to problém, OK. Všude máme vodu, to jsem potřeboval vědět, že prostě nikde se nám nezastavila výroba v těch sklenících. Jinak někdo mi tam zase psal, že když tam mám takhle ty tři druhy těch produktů, takže to potom omezuje zase tu produkci salátu. Nevím, já už bych to neřešil, nechal bych to prostě napnutý takhle. Tady ještě trávu taky máme. Ovce trávu určitě mají, podívám se ještě, kolik je tady ovcí. Jenom abych věděl, jestli se mi náhodou nějaký nenarodili, ale myslím si, že bychom měli mít místo. Nice, paráda. A ještě těch pět velkých tady prodám. Tak prodáme je. Já nepotřebuji teďkon nový ovce, já chci mít teďkon trošku prostoru a času na toto tady povyřešit. Doplníme tu vodu, zrychlíme čas a jsem zvědavej, to chci jenom vědět, kolik nám za duben, což duben ještě není podle mě nejlepší měsíc na solární panely, tak kolik nám za duben vydělají peněz ty soláry. Támhle vzadu chlapci, jak se úplně pyšnějí, ty krásno, totální solární biznis tady rozjedem. Jakože mega se na to těším a prostě do budoucna je ta investice brutálně dobrá, že jo, protože prostě pak už půjdeme do plusu, vrátí se nám ta počáteční investice a budeme už jenom cashovat prostě peníze každý měsíc vlastně jako za nic, což mi přijde docela hustý, nemusíte nic odvážet, přivážet, nic jako kontrolovat, nic dělat. Nevím, jestli oni se třeba nemusí nějak jednou za čas umejt nebo něco takového, jestli nebudou zaprášený, ale myslím si, že to takhle nefunguje, že je prostě někde mrsknete a je to vyřešený. Bych možná teda udělal ještě jednu věc, když už to tady takhle vidím, a to je, že tady teda splatíme nějaký dluh. Aspoň třeba takhle bychom to mohli splatit.
Vydělali nám 16 000 za duben. Jo. Teď nám nepoteče voda, kámo. Necelých 16 000 vydělali. To mi přijde jako docela hustý. Teď jsme teda maličko v mínusu. Ale ono to za stolik jako nevadí, protože oni nám rychle vydělají zase nějaký peníze. Máme tady květen, což je podle mě další super měsíc. Ojojoj, bude pršet. To se mi za stolik nelíbí, kámo. Nemám rád dešť. Moje solárky, ale možná je to opláchne, že jo? Možná je to prostě opláchne a budou potom krásně čistý a budou produkovat daleko víc prostě peněz. Lidi, já jsem se rozhodnul, že když už, tak to pojďme dneska vyhypit úplně jako do maxima. Takže 98 000, půjčíme ještě takhle, zbyde nám jenom 20 000 na půjčku, což je hrozně málo a pojďme koupit ještě jeden, kámo. Pojďme koupit ještě jeden ten solární panel, ať prostě tam máme teda 4. Tím na nějakou dobu se solárníma panelama končím a prostě budu věřit a doufat, že to bude super a že to bude dobrý. Počkej, já to potřebuji natočit takhle. Vím, že teďkon maličko jako strádám, jo, ale já chci, aby to bylo správně tady všechno. Bum, kámo, a máme tam čtvrtý solární panel a jsme úplně mega zadlužený, to si děláš srandu. Teď to bude hustý, teď budeme muset fakt jakože jet z bomby. Teď budeme muset jít fakt velký bomby. 14 700, to je tím deštěm určitě, no. Pršelo, ale nedá se nic dělat. Každopádně já tady teda vrátím aspoň 10 000, možná může i 15, takže si můžeme teď půjčit 35 000. Myslím si, že červen bude úplně v pohodě. Tady ještě odháknu takhle našeho frajera, tady nechám ho tam plnit samotného. Podívám se, jak jsme na tom tady, v našem fermentačním silu, protože se trošku bojím, že už tam nebude, tráva. No, mám z toho trošku strach. No jasný, není tam tráva. Takže já už to tady musím takhle zpomalit. Budu muset jít sekat trávu, ale toho vás už ušetřím, protože si myslím, že pro dnešní díl to stačilo. Já doufám, že se vám tady ten díl líbil, pokud určitě dejte like, utratili jsme úplně nejvíc peněz. Kolik jsem snad kdy utratil, dneska jsme lidi utratili skoro 300 000 euro, což je jako masakr, ale já prostě věřím tomu, že to bylo dobrý rozhodnutí a že tamhle ty solární panely prostě, že to bude stát za to lidi, že to bude dobrý, že nám vydělají prachy, že do budoucna to bude dobrá investice a v nejhorším, když to nebude dobrá investice, tak jsme se z toho prostě poučili. Vím, že příště už to neudělám. Vy budete taky vědět, jestli je dobrý nebo ne. A prostě minimálně to je nějaká zkušenost. Takže si myslím, že to stejně za to stojí. Vypadá to zatím velmi dobře. Ty solární panely nevypadají, že by se měly nějak jako kazit nebo něco takového. Namířený jsou teďkon prostě úplně špatným směrem, což nechápu prostě, ale OK, nebudu to řešit. Každopádně pro dnešní video to teda bude všechno. Ještě jednou moc děkuju za zhlédnutí, pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, případně odběr. No a vidíme se u příštího dílu, třeba z farmingu, nebo z nějakého Minecraftu. Mějte se. Čus.